Desítky mladých hráčů a hráček zaplnili malou sportovní halu v Mostě turnajem v basketbalu. Tenhle ten turnaj, to je každoroční turnaj mládeže, vlastně už je to vyvrcholení okresu, čili okresní kolo, jsou tady zastoupeny jak dívky, tak chlapci. V těch kategoriích po čtyřech družstvech, dvě družstva z Litvínova a dvě družstva z Mostu. V těchto školách je basketbal spíš doplňkovým sportem a tak není divu, že některé zápasy končily stavem, který spíš odpovídal hokeji nebo fotbalu. I tady se ale našla výjimka, která potvrzuje pravidlo. Na 14. mostecké základní škole se basketbalu věnují systematicky a bylo to znát na výkonech jak u chlapců, tak i děvčat. Oporou chlapeckého družstva 14. základky je Matěj Šestina a jeho výkonnost dnes už slouží i na jiné úrovni. Za Litoměřice hraju U17 extraligu, U17 ligu a U19 ligu ještě. Spolupořadatelem turnaje basketbalu je i středisko volného času v Mostě, které má s pořádáním podobných akcí dlouholeté zkušenosti. Děláme tady ty turnaje, děláme vědomostní i sportovní. A jeden z sportovních je právě teď basket, na který právě teď koukáte, a je to basket čtvrté kategorie. Není to ani školní liga, je to přebor, okresní přebor škol basketbalem. Přesto i podle pořadatelů úroveň družstev časem klesá. Důvod je jednoduchý. Jednoznačně ta úroveň jde dolů, protože ty mladí moc nechtějí sportovat a víceméně je to o tom, jak která škola dělá jaký sport. I díky dlouhodobě vysoké úrovni družstev 14. základní školy je pořadatel vyzdvihl jako potenciální vítěze. Určitě z mosteckých škol, určitě 14. ze 6. A jeho tip vyšel. 14. základní škola vyhrála jak v chlapeckém, tak dívčím družstvu. Vítězové obdrželi poháry a medaile a čeká je postup do krajského kola soutěže. To by se mělo uskutečnit v Litoměřicích.